Takže jak dřív vypadala obec, ulice, domy, lesy, byla ta obec větší nebo menší? No, ta obec byla o kopánek menší. Můžem po brezovsky? Byla kopánek menší a jako neboli třeba ohráza, to je až po frontě postavené, až po druhé světové válce. Byla akorát Důbrava, Zvadilov, Dědina, Podědina, Lejšov a Dělíky jsou tež až po druhé světové válce. Ty jsou tež až po druhé světové válce. Takže všichni je vás jako roztahlá. Takže byly tady dříve obchody, hospody. Hospody tu za mého tak pamatuju, jak je hospoda u Bruščíkův a v Lejšově u Vajsky. Jak je Šitie. Tak tam byla druhá hospoda. To byly dvě hospody. Obchod byl na vrchu, len jeden, jak je v Čikaj Mirek. Za mě teda už len. Potom, jak je Masná, teda jak bývá Undaska, tak tam byla Masná. A ještě předtím tam bylo jako, predávali se tam látky. Látky se tam predávali. Ještě před tu Masnou. A kam jste se chodívali hrávat, když jste byli malí? Po celé dědině jsme si hráli. Myslím tě, kde byly dětská před barákom, nebo v Lejšové. U těch kamarádů jsme skákali panáka, nebo jsme skákali pršvihadlo. A pamatujete si nějaké významné události v obci? No já teda to... Nějakou povodeň nebo tak? Jo, povodeň byla, první byla ve 53. To bylo tu, utrhlo to kus toho, že se nedalo do potoka. A potom, co už byla, co pamatuju hodně, tak byla ve 72. povodeň. A to bylo, ani se nedalo vytočit do podeb. Prostě pol silnice chybělo tu pod dědinu. Před nami chybělo pol silnice. To bylo všechno, to utrhlo a na druhé straně byla taká povodeň, že jak bývá Jarýnek, Dominika, jak v Čikaj bývá, tak až popod okna jim mali vodu. Tolko bylo vody. To byla jedna povodeň. No a od té doby vlastně oni jak to zregulovali, tak už potom ta povodeň nebyla. Jak byla v 97. ta povodeň, jak byla celá Morava vlastně zatopená, tak tu pod dědinu, jak jsou naproti schodky, tak už se vylievala voda, ale nevyliela se. Len se jako, bylo to až po ten, ale je hodně hluboký. Právě jak se to zregulovalo, tak už není jako potřeba. A dojížděli jste za prací vy a vaši rodiče? No, naši jezdili, mamka, ta byli doma, ale tatínko jezdili jako k teplotechně, po celé republice jezdili, jako opravovali továrně komíny. A potom ještě jako v Kyjově byla sklárna, tak opravovali tam jako ty sklárské ty vany. Víš, jak se tavilo sklo. No a já jsem jezdila raz za týden do Svitu, do Zlína, do Gottwaldova tehdejšího. Jsem jezdila, keď jsem mala raňu, tak jsem jezdila v nedělu, keď jsem mala odpolední, tak jsem jezdila až v pondělek ráno. No a vlastně jsme robili, no, najprv byly dvě volné soboty, potom byla jedna, no a ke konci vlastně jsme hodně sobot jako robili, protože bylo tolko práce.